1 na první kolej vlevo. Vlak zde jízdu končí. Stanice Znojmo. Osobní vlak číslo 24807 ze směru Okříšky. Pravidelný příjezd ve 12 hodin 44 minuty. Přijel nástupiště číslo 1 na první kolej vlevo. Vlak zde jízdu končí. Prosíme, vystupte. Číslo 1 na první kolej vpravo. Vlak zde jízdu končí. Werte Fahrgäste, zum ersten Bahnsteig Gleis Nummer 1 rechts kommt der Personenzug Nummer 3234 aus Wien-Meidling, Wien-Südbahnhof, Wien-Mitte, Wollabrunn und Retz an. Planmäßige Ankunft um 14.43 Uhr. Der Zug endet hier seine Fahrt.